Takže dobrý ráno, je 11. října a já právě řídím do oblasti, která se jmenuje Dartmoor. Byl jsem pozván s svým kamarádem, kterým jsem strávil pár dní ve Skotsku. V téhle oblasti on bydlí a volal mi ve středu, že všechny řeky jsou plný. Bohužel následující 2 dny, to znamená ve čtvrtek a v pátek nepršelo, takže voda trochu opadla. Nicméně i tak říkal, že to má smysl, že ještě furt je jedna řeka, která se jezdí za nízkého stavu, takže na to se vrhneme a budeme jezdit 2 dny. Uvidíme, tvrdí, že to stojí za to a já mu věřím. Takže hurá do toho. Je právě 7:20 a já s ním mám sraz kolem 9 hodiny, tak doufám, ještě než se srazíme, takže si trošku porazím. Já jsem vyrazil, pak si právě takhle rozjel cestu, kde pak ještě, co se sejdem na jednom dálničním odpočívadle, tak je pak čeká ještě hodina cesty přímo v Dese. A předtím bych trochu právo razil. No a co nám teďka zbývá, je nějaká dobrá muzika. Takže čau.